Zdravím všechny příznivce hry Runescape. Jsem tady poprvé a doufám, že ne naposledy s malou ukázkou toho, co by asi tak mohlo následovat, pokud se to bude líbit. Tento můj malý projekt je zaměřený na updaty, které jsou většinou každý týden. Takže bych chtěl každý týden, pokud to bude možné, natáčet videa a v nich komentovat nový obsah, který přijde do hry. Takže pokud se to povede a tento projekt bude mít kladný ohlas, tak mě to strašně potěší. Tohle je takové první video, taková první ukázka, co by asi tak mohlo následovat. To znamená já, moje postava a hlavně můj hlas. Doufám, že se vám to bude líbit. A začal bych hned tím, co mělo přijít dnes a co dnes nepřišlo. Dnes měl přijít nový quest Ritual of Maherat. Tento quest dnes nepřišel. Jack se vymlouvá, těžko říct, proč nevyšel. Asi ještě potřebuje trochu doladit, takže dnes žádný nový quest nebyl. Nový quest bude zřejmě zítra, takže já se na ní těším. Zatím nemám všechny požadavky splněny, zatím mi chybí quest Rocking Out, takže zřejmě ráno dodělám quest Rocking Out a večer si udělám nový quest Ritual of Maherat. No, doufám, že do hry s tímto questem přijdou i nějaké změny. Doufám, že budou to příjemné změny. Docela bych uvítal nový způsob trénování některých skillů. Ne jako způsob Monkey Knife Fighters, kdy jsem udělal tenhle level z levelu 71 asi za 5 dní, tak takový update opravdu nepotřebuju. Ale například taková agilita by se hodila. Nebo nějaký nový způsob tréninku, nevím, runecraftingu by se hodil. Vlastně něco, co by tyhle skilly, například tyhle dva skilly, nějakým způsobem ulehčilo, udělalo zajímavějším, cokoliv. Takže tohle je můj názor. Docela bych takovýhle update bych docela uvítal. Těším se samozřejmě na nový quest, protože na tomhle questu se pracuje okolo 10 let. Nebo je to quest série, která je stará 10 let, nepracuje se na něm asi tak dlouho, ale začal se na něm pracovat ještě za minulého režimu. Takže doufám, že to nebude klasický Marečkův quest stylem nejtěžší boss na konci a zbytek nějak splácáme dohromady. Takže pokud to tohle bude dobrý quest, tak si myslím, že si Jack X zvedne reputaci o 150%. Takže tohle je můj názor. Do zítra, doufám, že do zítra. Mějte se skvěle, skillujte, trénujte a nezapomeňte, že spánek je ztráta cenných expů.